Jo, je tady. Dobrý. A bílý jak stěna. Mirku? No? U mě je druhej. Crackly shieldy má. Mrtvý oba. Ok. Mirku, jak jsem je tam vyfajtil sám? To jsem ani nečekal, že je vyfajtím. Já kdybych skočil, tak jsem v prdeli, vole. Ok. Vidíš, Mirku, jak ti to jde? Co? No to vidím teda. Ok. Magic. V pohodě. Tady si vem ten banán. Vidíš, aspoň už vím, k čemu je ten banán, že? Tak určitě. A mně se hra totálně seká. No tak to jsme v prdeli. S těma kroužkama jsou všude kolem nás. O kurva! Jo, bacha. Mirku, co děláš? Držím tu stěnu, ne, vole. No, jde to. Mně ještě jeden. Nech mi ho. Dík. Skoč, Mirku. No! No skoč! No! Radši jo, pak se svičnu na ten řetěz. Svični se na řetěz. Ok. Já bych to vzal přes ten pét, vole, domů, ne, jako. Tak já jdu. Knock jeden s tím řetězem. Druhej je kde? Nahoře. Podkopal jsem ho. Aha. Kde je? Jo, nahoře, jak jsem to podkopával. Druhý místo. GG.